Dobrý den, já jsem Ancor a dneska tu máme tematické video a týká se tématu děti na YouTube. Mám tu napsáno 5 bodů, podle kterých půjdu a vždycky to k tomu tak trochu vysvětlím. Snad se vám tohle video bude líbit, vezmete si z toho příklad a každý vývrl ve věku 8 až 12 let si z toho něco veme. První bod, kdo to je? Jsou to děti u počítače, to vám asi mohlo dojít, můžou být samozřejmě i na telefonu a jsou zhruba ve věku 8 až 12 let. Za druhé, co tyto děti dělají? Dislajkují videa, to by se ještě dalo zvládnout, akorát taková ta standardní kritika, jako že se mi to video fakt nelíbí, špatná tvorba, boom, dislike. Tyto děti, víte co dělají? Nové video, dislike. Takhle to vypadá, že si založí 10 účtů, aby tam těch dislikeů mohli dát víc. Tak, dále tu máme komentáře, nadávky v komentářích, jsou to nadávky typu chcípni, jdi do prdele a takovýhle. Jsou tam i horší, vůbec neukazují na to, jaká je to tvorba, ukazují na to, že ten youtuber je prostě špatný člověk. I když ve skutečnosti není a ten youtuber fakt natáčet umí. Kde se stala chyba? Chyba se stala samozřejmě u rodičů, že své dítě špatně vychovali. Určitě nemají úctu ke starším lidem, protože kdyby měli, tak tyhle děti určitě to tam nenapíšou někomu ve věku 8 až 12. Úcta ke starším by být měla. Většina normálních lidí takzvanou tu úctu ke starším má. Neřeknou to nikomu do očí. Samozřejmě tyto děti, boom dislike, se taky koukají na ty akce, vždycky tam zajedou, třeba na forfan. Na takovýhle akce se prostě dojedou kouknout a víte co udělají? Ježiši, to je Pedro, já mu dávám dislike, já chci podpisy, Pedro, podepíšeš se mi? Asi takhle to vypadá. Je to fakt hrůza. Za čtvrté, jak tyhle děti kazí komunitu. Tento druh se stále množí a přináší zkázu, jak jinak, ne? Mají vlastní YouTube kanály, kde mají nekvalitní videa a když je někdo nesleduje, tak se chovají jako děti. No, tak je to klasika. Dítě si založí YouTube kanál, hlásek jak malý děťátko. Já chci točit videa. Tak takovýhle mají asi hlásek, přibližně. Točí videa, většinou takzvaně ten Minecraft. A i ty jejich niky za moc nestojí, YouTube kanálů hodně přibývá. Niky přestávají být volný, takže rychle si založte YouTube kanál, než vám dojdou niky. Samozřejmě jejich tvorba je nebo ničom. Chovají se tak jako děti, prostě začnou pak hejtovat ty větší a čekají, že se na ně někdo koukne. Kdo tyto děti drží na YouTube? Není to jako, že úplně drží na YouTube, ale spíš je to jakoby to hlavní ohnisko těch dětí. No, neměl bych to jmenovat, ale je to Ment a Gamer, protože točí videa z Minecraftu a děti to hodně baví. Je to brácha mýho kámoše, sleduje gamera a chová se jako úplnej retard, nadávky, prostě všechno možný. Neumí se chovat normálně, žije jenom Minecraftem. Tak co si o to myslíte? Dobrý příklad, ne? Nechci ukazovat jenom na tyhle dva, možná by se jich ještě pár dalších našlo, kdo tu komunitu fakt kazí, ale vemte si, že třeba Nargon.cz točí Minecraft, ale videa jsou o něčem, má to určitou inteligenci v tom. Jo, nevěřte tomu, že Minecraft je vždycky špatný, ale prostě když to točí tyhle dva idioti, tak prostě to ty děti kazí, no. Ten Nargon fakt umí to dobře udělat, nedělá tam žádný špatný věci, nenadává, snaží se to udělat zábavný i bez nadávek.